Štáb Kemmerov 2 se v dopoledních hodinách učil tanci, zpěvu a herectví. Odpoledne poté pracovali na večerních pořadech a tomto krásném představení. Začíná z ní nezvládli jenom toto krásné závěrečné představení, ale zvládli i dvě večerní reví a dvě snídaní s Novou. Vždy to mělo veliký úspěch a já věřím, že tomu dnes nebude jinak. Proto jí přeji mnoho štěstí a vám příjemnou zábavu. Říká, že nikdy nestratí styl.
Jirenko, od nás mi dnešní pohledně stačí. Jo. Šejne si celé. Jo, jasně. Překvapko, ne? A co víc, letos tu s námi zůstanou celé prázdniny. Opravdu? No jasně. Oficiálním důvodem je, že se jim stýskalo po strýčkovi. Ale já myslím, že jenom tím to nebude. Šejne, zírej na nás. Měl bys něco udělat. Aspoň se usmát, nebo zamávat. Čau, já jsem Šej. To je Jason a to je Nate. Asi to pro vás bude hodně těžký, ale zkuste nás brát jako úplně normální kluky, OK? Teda, asi to zas tak těžký nebude. Jak už jsem říkal, letos je nás tu o něco mín díky táboru Campstar, který se objevil na protějším břehu jezera. Shodou okolností si ho otevřel chlap, který mě nenávidí, protože jsem ho osobně před lety vykopl ze svý kapely. Producent Axel Turner. Axel Turner, ten co vlastní Star Records, to je jeho camp? Ano, a sdílím tvé znechucení, Tess. Děkuju ti. Možná to bude trochu skřípat, ale já pevně věřím, že je tu místo pro oba dva tábory. Je to plný bonbonů a tohle čokolády, bání a sušené. Kepro, kde jsem pozvání na zájemací tábora? Ne, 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 to nepřichází v úvahu. Tábora, tábora, tábora! Ale ještě nevím jaká. No tak bravne, bude to fajn. A navíc sám se říkal, že spolu musíme vydržet. A já nemám taky stanej dezert. Tak fajn. Jo! Zdar, kluci. Taky jsem býval Rafael Junior. Co to je? Ty máš kameru, ukáž. Bojíš se, že mi spadne do vody? No, jestli ses bál, tak oprávněně. Ty jsi upustil bloďáku, ty taky bylo. Vždyť jo. Pojďte se posadit, přátelé. Jsem Axel Turner a chtěl bych přivítat všechny rockery a svého starého přítele Brauna Cezária. Takže
ty se nám přišla přidat. Ne, ty mi dobře tam, kde jsem. Mě se nesnaž přesvědčit. Já se přece o nic nesnažím. Jo, proto ti dobře tam, kde jsi. Hele, tak aby bylo jasno. Luko, I'm keeping giving you five billions, nebo jak se vůbec jmenuješ. Žádný táborník z Kemproku by se v životě nenechal přemluvit a zvládnout tyhle narcistický předražní továrny na ego. Novinka, máma souhlasila, můžu přejít k vám. Paráda, vítej v továrně na ego. Dík. Tež, jak jsi mohla. Je mi to moc líto, cítím se strašně. Co to povídám, jsem tak šťastná, že se nedokážu ani přetvařovat. Páni. Doufám, že najdete jeviště, který bude dost velký pro oba. Takže, dobrá zpráva je, a to mě vážně dřeje u srdce, že odešlo jen pár táborníků. Ovšem, přišli jsme o značnou část personálu, což znamená, a sám nevěřím, že to musím říct, že Kemprok končí s okamžitou platností. Dneska! Musíte mi věřit. Já vážně nemám jinou možnost. Hned tak tu skončíme volán vašim rodičům. Což je právě teď. Je mi to líto. Tábor končí? Co dva jsme přijeli? Nemůže za to. A nemůže s tím nic dělat. Ale to neznamená, že s tím nemůžeme udělat něco my. Prosím tě, řekni mi, co mám udělat pro to, abych si tě tak jako na chvíli urval pro sebe? Myčí! Právě jsem udělala víc jak 100 hamburgerů a úplně sama. Říkala jsem ti, že potřebuju pomoc. Ne, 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 to není možný. Jsem si jistá, že jsem ti poslala vůbec nikoho. Co se děje? Nefunguje to! Kuchyně je to hotová katastrofa. Včera jsem se objednala 25 vodních melónů a přišlo mi 25 nafukovacích balónků. Mami. Sama víš, jak hrozný máš rukopis. Ho, ho, ho! Tohle je rock'n'roll, ne? Musí to být trochu chaotický. Jde ti to skvěle. Prostě uděláme pár změn v rozpisu, jo? Skvěle. Shane, pomoz Tony s těma hamburgrama. Ale já nemůžu, já si tady musím ještě... Dovládeš, Martin, pojď se mnou, pešáku. Ne,
Kde se touláš? Před 10 minutami mi začala soukromá hodina zpěvu. O, to mě mrzí. Já zapomněla, že podle Axla potřebuješ zvláštní péči. Kendo, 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 kendo. Už je to tak. Stojíme na vašem pódiu. Minule jste nám nedal spravedlivou šanci na odplatu. Takže víte co? To se změní. Kim Pro versus Kim Star na Final Jamu. Tak co na to říkáte? Vící! Kdykoliv a kdekoliv. No tak to si pište.